Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsme na klasickém spotu. Tady je Double, který dneska budeme mírně upravovat, představovat. Chceme ho vlastně zvednout, jak odraz, tak dopadovku, aby se měli větší rychlost za ním. Takže to bude jedna věc, kterou dneska budeme dělat. Tak jo, teďka jste viděli krátký timelapse, my jsme to vlastně tak nějak dokončili, teďka to chceme zkusit, aby jsme viděli, jestli to není náhodou moc prudký. Dali jsme tomu celkem rádius, aby právě nás to koplo aj trochu nahoru a mohli jsme zvednout tu dopadovku. Takže teďka je na čase test a uvidíme, kam dopadneme tady na té staré, podle toho nějak uděláme tu novou. Takže jump jsme teďka zkusili, jak jste viděli, tak to kope trochu napředek a chtělo by to celkově zvednout, aby člověk nemusel tolik tahat a prostě bylo to takový víc na pohodičku. Takže to celý trochu zvedneme a rádius uděláme takový trochu plynulejší, ale pořád takový, aby to pěkně poslalo. Takže jo, jump jsme zase otestovali, pořád to trochu kope na přední, já jsem to teďka málo vytáhl, takže mě to poslal, ale ještě trošku to zmírníme, ten úhel, jinak výška už je dobrá, takže to takhle upravíme, pak to polijem, uplácáme a budeme stavět dopadovku. Tak jo lidi, našel jsem tady takhle náhodného bikera, který má k podivu taky skvělý tričko, takže se ho můžeme zeptat na názor, co si myslí o tomhle Doublu. Podle mě to bude mega sick, protože takhle velkou dopadovku jsme ještě nikde měli. Přičemž ten raz je taky cool. A myslíte cool jako chladný, nebo cool jako cool? Cool jako cool. Jako cool do země. Takže odrazu si myslíte, že je cool, a co dopadovka? To je taky cool. Taky cool zemi? Tak jo, tohle už bude všechno, děkujeme za váš názor. No, nemáte jakoby záč, no? No, jakoby nemáme, no, jakoby platit vám nebude, takže... Tak jo lidi, dopad jsme teďka dodělali, tady ho vidíte za mnou, je to vlastně úplná nádhera. Vyšlo to ideálně, že jsme všechnu hlínu využili tady z tohohle žlabu.
Pěkně jsme to napojili až tady k té klopence, takže teď je to tady rovný a rovnou se pak opřete do klopenky a pokračujete. Trošku jsme to upláceli, ale lepí se to, takže třeba ty boky jsme ještě nedělali, to uděláme časem, ale jinak si myslím, že se to povedlo. Oh.